Proč obracíš moje slova, masturbaci Damiane? nic nepředstavuju. Ty mě nese. Stačí se mu mluvit. To ráda, že i Freeze je přítomen. Ne, já se nebudu Vítejte, omlouvat, hoši, protože to mám je... pravdu. Proč jste přišli ptát se mě? Žena to prostě nepotřebuje Ahoj, oproti Herďo, chlapům, čau, přesně ale tak. proč vás Pravdu má zajímá, fajn, nehádej co se. dělám Když a na to co jako ženy, myslím u ale u mě masturbace? ženy jsou vyzrálé, u mě, v chatu. A všechny To znají, není že pravdu. možný! Daví trošku. Ženský vždycky na něco Trošku mrzí, že se myslej. ani jeden z nich nezeptal. Ale chlape, to je tvoje, Hrozně ty jako- píšu, Pavle, to je hrozně tvoje ochuzený. představa nechutná, ale ty chceš, aby si něco představovali. Chceš, aby se všichni dívali na péčko, vole, ty si představuješ, že všechny holky sledují péčko a masky mycinu 3x denně, protože ty to chceš, to je tvoje představa, uchylnáku. Ale vždycky na něco ženský myslej, chlapi jsou ti, co mají prázdnou hlavu, jak můžou mít ženský prázdnou hlavu, když si mastí frndu? To nedává smysl žádnej! Ne, to jsou tvoje představy, Pavle.